Zdravím u dnešního videjka. Pokud chceš vědět, jaký je nový skem, tak to dokoukej do konce. Už teďka tam dej like a odběr. Hlavně tohle sdílej kámošům, ať tvůj kámoš nepřijde o huge. Jinak teďka si dám hnedka soutěž. Napište dolů do komentáře váš nick. A jeden z vás vyhraje 1 bilion gemů. Takže pokud chcete, tak to dokoukejte. Napíše váš nick. A když tady bude 30 lajků, tak dáme soutěž o 2 biliony džemů. Když tady bude třeba 10 lajků, tak bude o 1 bilion džemů. A my se jdeme podívat na ten nový skem. Určitě to dokoukejte, protože je to za mě úplně ten nejhorší skem, který kdy v Pet Simulatoru byl. Pet Simulator X Script, což vlastně máte tady i na to odkaz, jo? Na ten cheat, ale samozřejmě nepoužívejte, to hrozí za to totální ban, už si nikdy nemůžete zahrát Roblox potom. A my jsem vlastně ukázal, jak to funguje. Tady vidíte, že týpkej nabízí tohle. Týpek má tady vlastně tohle. A dívejte, jo, on dá teďka tohle. Dívejte, jo, a teď nic neměl. Vidíte, co čet? A tady je to lépe vysvětlený, takže ještě vám to ukážu rychle tady. Jinak asi za nějakou hodinu a půl budu streamovat, tak můžete dorazit, nezapomeňte tam na ten odběr a like. A myslíte vlastně ukázat. Tady vidíte, tohle je taky, tady na to máte odkaz na skript, samozřejmě to nepoužívejte, borci. Protože za to hrozí ban a můžete být i za to u soudu od toho týka, který vám třeba dá Titanica, jelikož to je trestný čin. Ale samozřejmě určitě to nedělejte. Tady si to vlastně ukážeme, borec to ukázal na dvou účtech, jak to funguje. Trošku to posunem. Tady vidíte, že týpek tady dá tady tohle a koukejte tady, jo, chat. On dá ready a dívejte, jo, dívejte, dívejte. On tam má ty huge. Dívejte, on dá unready, teďka ty huge vykliká, teďka ty huge všechny vykliká a tady ten týpek vlastně nemůže dát unready, protože je to skript, který nedovoluje, že když vy dáte ready, tak už nemůžete dát unready, i když vypnete Roblox, tak ten trade se udělá, takže tady předtím vás varuju, abyste neflexili třeba hugema a pak to chcete rychle odkliknout, protože pokud týpek bude mít skript, tak vám to nepůjde. Tady to vlastně vidíte, že týpek to udělal, on si dá v klidu unready a vidíte, vy tady vidíte, že ten týpek má ty pety, že on vám traduje ty pety, ale vlastně ten týpek vám nic nedává, protože je to skript a vy to jakoby nepoznáte, takže bohužel, jinak pokud se vám tady tohle videjko líbí, já doufám, že tohle zkoušet samozřejmě nedoporučuji, můžete přijít o účet a můžete dostat i permaban hlavně. Mějte se hezky a my se vidíme dneska na streamu a doufám, že se vám tohle video líbilo a nezapomeňte na odběr a like a napsat váš nick a jestli byli zapojeni do soutěže. Čau čau.